Takže já vás vítám zpátky u nového videa, i když to vypadalo, že žádný další nový video nebude, protože to trvalo 2 týdny. Ale to nevadí, myslím, že těm 40 lidem nebo kolik mě sleduje, to absolutně nevadilo. Ale má to svůj důvod a ten vám teď povím. Takže ze všeho nejdřív jsem byla nemocná poslední týden a půl, což znamená, že jsem 11 dní byla prakticky jenom doma, nic jsem nedělala a řeknu vám, je to hrozný. Nejhorší ze všeho na tom je, že jsem 11 dní nebyla cvičit, což by bylo docela v pohodě, ale já když necvičím, nebo takhle, já miluju jídlo. Fakt, ze všeho nejvíc na světě bych řekla, že miluju jídlo. A když prostě necvičím a nudím se a mám prostě čas, tak jediné, na co myslím, je jídlo a mám hlad. A moje strava teda teďkom těch posledních 11 dní, nebo ne 11 dní, ale prostě ten poslední týden, tak vypadala naprosto příšerně a když jsem asi 2 dny zpátky stála nad řezem a jedla jsem 3. sušenkový zmrzlinový sendvič, tak jsem si řekla, že je asi něco špatně a už je potřeba s tím přestat. Takže moje strava ten týden vypadala jako by víceméně jenom čokoláda, smažené věci a spoustu dobrot. Spoustu nezdravých dobrot. Každopádně teda konečně jdu cvičit, konečně začnu jíst zdravě a ještě jsem chtěla říct, když jsem onemocněla, tak jsem se snažila jakoby najít nějakou inspiraci na Instagramu, na YouTube a takhle. Takže já nikdy nekoukám na ostatní videa, nebo prostě nejsem ten typ, co by scrolloval Instagramem. Já třeba jakoby ani nikoho moc nesleduju. Když fakt něco hledám, tak to jsou recepty nebo něco takového. A hledala jsem teda nějakou inspiraci a najednou mi začalo připadat, že můj život je absolutně hrozný k ničemu, že všichni se mají dobře, všichni něco dělají v tom životě a já ne, že všichni jsou úžasný. Mimochodem mám akné. Doufám, že to není vidět a jestli je, tak asi není, protože tam hodím nějaký filtr, aby to nebylo vidět. No ale každopádně mi teda přišlo, že můj život je úplně hrozný. A najednou na mě skočila nějaká jakoby deprese, která jakoby technicky za to ještě ani nevymizela, je tady pořád se mnou. Takže lidi, jestli máte depresi a já mám úzko a cítíte, že je něco špatně, tak je to z internetu, je to z Instagramu, je to z TikToku, je to porovnávání, je to fakt, já jako vždycky jsem o tom slyšela, že prostě lidi se jako porovnávají a pak si připadají hrozně. Já se snažím fakt se neporovnat s ostatníma, protože prostě nejsme ostatní. Ale je to takový zraný, vám to nepřijde. Nejdřív cítíte takovou jako vlnu inspirace všeho a pak najednou se do toho pustíte a zjistíte, že to máte jinak, nebo jak to říct, prostě, že to není tak, jak byste si to představovali a už jenom nějaká představa nebo prostě to porovnávání vás jako fakt šíleně dostane. Takže pracujte sami na sobě, všímejte si sami sebe a zahoďte mobily. Takže dneska, po hrozně dlouhé době, jdeme mezi lidi. Mimochodem, co je tohle počasí, páč v tomhle člověk ani nemůže být šťastný nebo být nějaký pozitivní emoce, to prostě nejde. A taky jsem chtěla říct, že je tady špatný světlo, tak potom. Že já už jsem před fitkem a jdeme cvičit, Jinak jsem chtěla ještě říct, že jsem si totiž všimla, že občas se mi stává, že nedokážu poznat, kdy jakoby moje tělo už má dost a kdy ne, a kdy jsem jakoby unavená a měla bych zvolnit a kdy ne, a nebo prostě, chápete. Takže jsem si říkala, že jelikož jsem byla letos nemocná, já nikdy nebyla nemocná, fakt nikdy, třeba 1, 2krát maximálně, jo, ročně. A teď jsem byla nemocná asi 4krát, nebo možná už 5krát, já nevím, a to je teprve prostě srpen, že jo. Takže bych se možná víc měla o sebe starat a zařadit nějaký třeba jako, bych se začít protahovat. Chtěla bych se začít protahovat, protože jsem absolutně zkrácená a to na sobě dost cítím a je to dost nepříjemný. A zároveň, že prostě regenerovat to tělo, dopřát si nějaký hezký relax a tak. A já už nemám čas, jelikož zase nestíhám, takže jdem cvičit. Já se nechci chvástat, ale měla jsem chuť na něco sladkého, tak jsem si vyrobila domácí zmrzku a já ji ukážu. Takhle, ona teda nevypadá nic moc vábně, ale je to víceméně jenom kotyč, trocha proteinu, pistáciový máslo, trochu mlíka, avokádo a med a je to mega dobrý. No, ale asi bych mohla vysvětlit, proč když už je úterý, tak jsem teprve v úterý v práci a moje práce spočívá v tom, že chodím jenom 2krát týdně. Jinak mám home office, takže těším se na obídek
a na procházku a na svačinu. Tu mám tady. Ale moje tapetka mi vždycky zlepší den. Takže už jsem z práce doma. Už dávno. Už asi 3-4 hodiny. Včera jsem si objednala balíček z Vilgainu, Actinu, já nevím který. Já jsem absolutně zapomněla, co v něm je, takže si ho můžeme spolu otevřít, protože unboxingy jsou moje oblíbená věc, ať už jde absolutně po cokoliv. Takhle je docela vtipný, že moje úplně první video, tady na tomhle účtu, a úplně první video je, že tam rozbaluju balík z Actinu právě a mám tam víceméně samý sušenky a samý dobroty, tak já jsem to absolutně přestala jíst. Přestala jsem jíst všechny ty tyčinky proteinový a sušenky a všechny tyhle ty věci, protože jsem zjistila, že jakýkoliv sladidlo nebo takový to umělý, ani nevím, jestli to tam je, ale nedělalo mi to prostě dobře, ty proteinové tyčinky a všechny tyhle ty jakože zdraví věci. Takže tady víceméně mám asi samý kraviny, já už si to nepamatuju, ale vím, že jsem to potřebovala objednat. Mám tady tohle. To jsem neměla hrozně dlouho. Měla jsem to naposledy, když mi to dávala Zuzka, že už to nechce. Děkuji, Zuzko. A předtím možná právě, že naposledy, když jsem točila to video první. Potom tady mám vzoreček arašidového proteinu. Protože si chci zítra udělat takovou arašidovou zmrzku zase, tak tam asi dám arašidový protein, prostě no logicky. Potom klasicky v mini verzi. Ale to jsem zase našla nějaký recept na kanoli, nebo tak něco. Potom tady mám banánový vzoreček proteinu, protože na Vilgainu byl nějaký recept na krtkův dort do skleničky. Já jsem to zkusila, bylo to hrozně dobrý, fakt hrozně dobrý, takže si to potřebuji dělat znova. Potom tady mám jak se tomu říká, čočku? Mám tady čočku. Jako bych si ji nemohla uvařit. Už vím, proč jsem to objednávala. Došly mi omega. Já si dávám 2 kapsle denně, takže, když není ryba teda. Takže mi to docela rychle mizí, to znamená, že 1 pixle je teda na měsíc. Jo, to taky. Došel mi kreatin. Takže jsem doplnila. A funny story, já jsem, tady mají tu odměrku a píšu, že má, já nevím, možná už to změnili, můj kreatin, který mám jako teďkon, tak je asi někdy z ledna, z prosince a měla tam být jakože 7 gramová odměrka, myslím, že a psali, že si máte dát 3/4 odměrky, tak jsem si dávala 3/4 odměrky, načež jsem zjistila, že těch 3/4 odměrky je asi 7 gramů právě. Takže jsem si dávala trošku víc než doporučenou dávku 5 gramů. Potom tu mám mlíko. Ovesní mlíko, protože se mi líbí, že složení je jenom voda, oves, 13% a to je všechno. Podle mě to bude hnusný. Potom tady mám kuřecí prsa hotový v konzervě pro psa. Potom tohle, kokosový mlíčko. A všichni už víme, že já absolutně miluju kokos, takže to je prostě totálně boží. Z toho bude piña colada. A potom tohle, tam jsem docela zvědavá. To je čistý L-glutamin. Já jsem někde četla, já toho čtu hodně, to je průser, že právě lidi při stresu a oslabené imunitě a celkovému tomuhle blablabla, tak že si mají po tréninku dávat odměrku glutaminu do proteinu nebo prostě do čehokoliv. A že by tomu mělo napomoct. A já, jelikož jsem totálně ve stresu, stres je moje druhý jméno, tak nebudu nemocná tak často. A to je všechno. To bylo docela nudný. A to nevadí, páči, já nechci, aby toto video bylo tak dlouhý. Podle mě takových 15 minut je optimálních, tak uvidíme, jak se do toho vlezu. Dneska je teprve druhý den a já nechci, aby to nebylo zase tak jako nudný, abych se tam vykecala nebo tak. Ale když už si tak hezky povídáme, tak jo, za A. Říkala jsem to s tím stretchingem, že bych se chtěla začít protahovat, takže včera jsem se trošku protahovala a dneska to mám v plánu taky. Takže teď asi už je jakože 7 hodin, tak se půjdu protáhnout, vykoupat a tak dále. A kámošovi jsem půjčovala tu knížku, asi tak 2-3 měsíce zpátky, aby si ji přečet. A upřímně nevím, jestli mu to něco dalo, doufám, že jo. Myslím, že se k tomu nějak moc nevyjadřoval. Ale osobně musím jakoby si přiznat, že mezi tímhletím obdobím, těma 2 týdnama a jakákoliv prostě špatná situace nastane, tak prostě
Bůh je tady se mnou a neustále mi připomíná, že prostě cokoliv špatného bude, tak bude zase dobrý. Já absolutně věřím jeho plánu, absolutně věřím, že prostě teď mě připravuje na to všechno, co se bude dít. A vždycky to všechno prostě dopadlo tak, že jsem nakonec byla ráda, že to tak dopadlo. A já se snažím co nejvíc naslouchat tomu jeho plánu, který pro mě má. Tak doufám, že nesejdu z cesty. A tak jo, tak zase zítra. Ještě tam byla manilka. Zapomněla. Takže druhý workout týdne hotovej. A to je teprve 8 hodin ráno. A nejlepší na tom je, že jsem měla jenom ty 2 rýžové chlebičky, takže mi ty zbývá spousta jídla, který musím sníst. A já jsem se rozhodla, že jelikož tam mám ten týden, že vlastně pondělí, středa chodím cvičit a mám normální home office, plus pátek, pondělí, středa, pátek. A úterý, čtvrtek chodím do práce, tak to vlastně je víceméně takový úplně rotačně stejný den, takže natočím jenom takový střípky, abych to úplně neprotahovala, protože jsem koukala, že už teď to má 10 minut a až se bude něco zajímavějšího, tak to natočím spíš tak třeba ten víkend, pátek, sobota, neděle. Takže si užijte sled nějakých popisků. Peace. A to jsem taky chtěla říct. Já jsem si dneska pustila playlist, který jsem měla do starého auta a hrozně dlouho jsem ho neslyšela. A já se nedivím, že jsem měla neustále špatnou náladu, protože ty písničky byly jak pro nějakého psychopata. Ale dneska jsem si dala do rádia jiný CDčko a vyskočila na mi ta písnička. It's always my fucking fault, but I don't wanna let go, let go. I'm never gonna let go, let go. I'm suffering from boredom in suburbia. I need a hit of euphoria. I'm stuck in Disturbia. I got this pain in my gut like a hernia. I got the jitters, they worrying. I don't take out, I just order in. Cross the Arizona border and ship across Canada. 21 days clean, I won't break a habit. 22 days later, I'm a... Tak ještě tenhle song. Tohle CDčko se mi povedlo. Konec party. Dneska byl leg day. Nesnáším cvičit nohy. Ale mě tam vždycky pak strávím 1,5 hodiny. Já nevím, co tam dělám 1,5 hodiny. Prostě to trvá 1,5 hodiny. Ještě jsem šla pro balíčky. Jeden poslat, jeden vyzvednout, takže už je 9 hodin. A já úplně umírám hlady. Takže jedeme domů. Je hrozný vedro. Takže to dneska vypadá na nějaký opalovačky konečně. A hlavně je pátek, jej! Vítejte u mě v pokoji, je to nakřivo. Takže dneska, jelikož pátek, jsem si řekla, že dodělám práci a půjdu se hezky projít, protože je tam sluníčko. Pak se půjdu opalovat a půjdu si číst Bibli. A hádejte co, jen jsem vyšla ven, začalo pršet. Nevadí, tak jsem se trošku prošla, protože to nebyl žádný hrozný déšť. A pak jsem si kecla ven a četla jsem si tady Bibli a teď pokračuju doma. Páč jsem si šla udělat večeři a nějak jsem tady zůstala, ale za chvíli zase půjdu ven. Páč, už je tam asi líp. A já fakt potřebuji být venku. A je úplně úžasný, jak vždycky, když si čtu Bibli, tak mě to neskutečně uklidní. Přečtěte si ji taky, je tam toho spousta. Je tam spousta odpovědí do života, který by měl každý vědět. Je tam spousta pravdy.
pravdy, který nikdo nechce slyšet. Taky jsem nechtěla, ale změnilo mi to život. Takže jestli jste někdo ztracený v životě, tak se možná přestaňte spolíhat na sebe a začněte se doptávat toho, kdo vám jediný může odpovědět. A můžete vidět moje 2 proteiny. Jeden je tady a druhý je tady. A technicky za to, jo, to jsem taky chtěla říct. Tím jsem vlastně chtěla začínat, což jsem řešila předtím, než jsem vůbec začala točit tohleto video, ze kterého se nějakým způsobem vyklubalo něco jako spíš weekly. Jo, weekly. Prostě týdenní vlog. Tak jsem se prostě rozhodla, že odstraním všechny nábytek tady z tohohle pokoje, nechám si na zemi jenom madraci, pak se teprve nějak začnu rozhodovat, co udělám s tím pokojem. Dělala jsem si tady nějaký vizualizace v The Sims. Já nevěděla, jak jinak. Já vám to ukážu, ale jsem absolutně nešťastná v tomhle pokoji. Páč je prostě, já nevím, 14 let stejnej a já se tady nějak absolutně necítím. Jako není ošklivý, to neříkám, ale prostě už si moc nerozumíme. Taky si potřebuju protřídit četník, protože asi tak 98% věcí, co tam mám, tak nenosím. Takže na to se vrhnu zítra a zároveň vás spojilnu, že zítra pojedeme do obchoďáku. Potřebuju tam něco nakoupit. A já nevím, ale tak docela bordel. A vám to ukážu. Tak momentálně jsem se sekla na tom, že jsem poslouchala tady nový album Machine Gun Kellyho, který myslím, že vyšlo přímo dneska. A je mega dobrý. A ještě jak jsem tady nechala otevřený okna od minule, protože jsem očividně nevypnula počítač, tak víte, proč jsem vlastně začala točit videa? Takhle, to úplně první na tomhle kanále jsem se natočila jen tak ze srandy pro sebe, ale přišlo mi docela v pohodě, tak jsem ho zveřejnila. Tak jsem si pak řekla, že můžu natočit i to druhý, ale pak to padlo. A proč jsem začala znova teď, je tenhle důvod. Je to můj blogísek, který je už z roku 2014. Ono to teda šahá až do roku 2012. A mě to začalo úplně šíleně chybět, jakoby přispívat články a koukat na jiný jako blogy a tak. Já takhle tam teda jako ještě přispívám doteď, jo? Protože mě to hrozně baví. Takže mi prostě hrozně chybělo něco takhle tvořit, takže jsem se rozhodla, že jelikož blogy už prostě neexistují, tohle vlastně jako přinesený blogspot, to zamčený jenom sama pro sebe, takže bych mohla aspoň točit ty videa, protože mi prostě chybělo něco hrozně kreativního, něco takovýhleho, hlavně když se na to pak podíváte zpětně, jakože jaký byl váš život, tak je to prostě úplně fajn. Takže na tomhle blogu je vlastně uložený mé mládí. Tohle mě by mimochodem cover, ten thumbnail prostě náhled na YouTube. Takže myslím, že ten, co máme teď, je lepší. A tady je jakože návrh toho mýho pokoje. Návrh číslo 1. A návrh číslo 2. Ten se mi moc nelíbí. Ale kdyby náhodou. Tak. Kdybychom soutěžili o nejšpinavější auto na parkovišti, tak je to moje. Tak já mám všechno, co jsem potřebovala a ještě trošku víc. Žádný normální obyčejný trička jsem nesehnala, ale sehnala jsem nějaký s dlouhým rukávem, tak to stačí. Tak jsem si koupila náušnice. Jakože za 159 korun mi to přišlo jako dobrý deal. Tričko tady vytahovat nebudu, ale koupila jsem si tuto zajímavou čokoládu. Pačkořicová rolka, jakože cože. A jdeme domů, pač mám hlad. Mám pocit, že to říkám úplně pokaždý, když nastoupím do tohohle auta, že mám hlad. Tak jsem zpátky doma. To jsem dneska byla po 2 týdnech, takže jsem nadšená. Zároveň jsem se konečně zeptala na křest, takže od
října mě to čeká. A zároveň jsem ještě chtěla říct tomu rannímu běhu, že jsem taky byla běhat po 2 týdnech. Já nevím, jestli to bylo, že to právě bylo po takové době, já už jsem nebyla zvyklá, nebo že mě ještě šíleně dneska bolely nohy z toho pátečního cviča, ale to bylo hrozné. Ne, bylo to super, ale bylo to takový těžký. Asi jako když jdete na kole, který má prostě pichlou pneumatiku a jde to fakt těžká. Ale moc jsem si to užila. Celkově po tomhle týdnu, když si vezmu, jak jsem se cítila v pondělí a jak se cítím dneska, tak je to úplně obrat o 600 stupňů. Co dokáže disciplína a takový ten klid je prostě k nezaplacení. Takže jestli jste to dokoukali až sem, tak já vás lituju. Ne, já děkuju. A v tomhle videu se skrývá sneak peek k tomu dalšímu videu, teda doufám, protože chci začít točit zítra. Tak doufám, že se to povede. Takže ještě jednou díkyčko a čus. Ještě vám ukážu snečík. Je to z fazolí a kávy a kaká a čokolády a tak, ale je to mega dobrý a má to 35 gramů bílkovin.